Semifinalové boje mezi Prostějovem a Vsetínem pokračovaly soubojem na Hané. V šestém duelu Prostějov mohl otevřít skóre v polovině úvodní třetiny, ale Voškvrdovi pomohla po střele Jáchyma pravá tyč. V čase 12.42 se naopak radovali hosté, poté co sekundu před koncem trestu Robina Staňka využil přesilovou hru obránce Jiří Říha. Domácí vyrovnali v poslední sekundě druhé třetiny, kdy se po přihrávce Jana Bartka trefil z pravého kruhu Jakub Iléš. Gól sice padl až po vypršení hrací doby, ale sudí neměli možnost videa a tak branku uznali. Valaši se vrátili do vedení ve 46. minutě. Zadák Ondřej Smetana nahodil puk z levého rohu a obeka Daniela Maláka se odrazil za Jaroslava Pavelku. Vsetín tak porazil Prostějov poměrem 2-1 a zahraje si finále první ligy proti Zlínu. Sezona v Bike Aréně Vsetín oficiálně odstartovala v sobotu 1. dubna. Bikerům je k dispozici většina trailů. Na řadě míst v okolí se ale plánuje lesní těžba. Otevření tras předcházela údržba. Celý březen byla prováděna taková ta jarní údržba, očista těch trailů od listí a různých napadaných větví. A zůstává nám zavřená z té první etapy Hájenka, které bude probíhat rekonstrukce nebo taková větší oprava, bude to celou sezonu. Zavřený zůstane i Trpaslík a dočasně i modrý trail Trailala. Ve dvou jeho místech jsou popadané stromy, které bude třeba odstranit. Finance na údržbu má město ve svém rozpočtu. Letos máme na údržbu zhruba 800 tisíc. Na tu údržbu a udržení provozu to stačí, ale samozřejmě by bylo dle mého názoru potřeba trochu peněz na to, aby jsme mohli nějaký rozvoj toho bike parku. Bike Arena ve Vsetínském Semetíně není ale jedinou možností pro milovníky jízdy na kole v terénu. Další oficiální traily najdou bikeři ve Zděchově anebo také ve Velkých Karlovicích. Co se týká Valašska jako takového, tak standardně a teďka začne probíhat údržba ve Zděchově a ve Velkých Karlovicích už probíhá na těch trailech. Ostatní trailové trasy jako oficiální na Valašsku nejsou mimo těch třech lokalit, ale třeba s Valašskem Jiříčí teďka také začíná řešit nějakou možnost rozvoje terénní cyklistiky na území města, takže blízká se na lepší časy, doufám, na Valašsku. Alfou a omegou rozvoje trailů na Valašsku jsou finance, kterých se momentálně nedostává, a to platí i pro údržbu. Je to velmi náročné finančně. My jsme opakovaně žádali Zlínský kraj o podporu, jako u ostatních krajů, které to dělají, třeba Moravskoslezský kraj nebo Jihomoravský kraj, který dávají peníze i na údržbu těchto tras a na další rozvoj. A bylo to už asi 5. nebo 6. jednání na krajském úřadě. Věřím tomu, že i ten krajský úřad na tohle začne přispívat od příštího roku. Vylepšování bike arény v Semetíně je v dlouhodobých plánech Vsetína. Já pevně doufám, že se ten rozvoj teďka zase nastartuje. I v té bike aréně Vsetínské existuje historicky nějaká projektová dokumentace na třetí etapu a budeme se o tom na vedení města v budoucnosti bavit, že by se to mohlo dál rozvinout. Aktuální informace o stavu trailů, jejich průjezdnosti či různých omezeních najdete na webu www.bikearenavsetin.cz, případně na facebookovém profilu www.facebook.com/singletrail.cz. Finálová série mezi Vsetínem a Zlínem odstartovala v sobotu 1. dubna na Lapači. Obě utkání sledoval vyprodaný stadion. Vsetín se ujal vedení v čase 4:02, kdy Holec překonal ze záporného úhlu brankaře Hufa a poslal tak svůj tým do vedení. Ve 26. minutě bylo vyrovnáno. Talafa našel spoza branky Kratochvíla, který z levého kruhu překonal Vošvrdu poprvé. Za 95 sekund otočili Berani stav, přesilovou hru využil střelu z pravého kruhu Kindl. Ve 43. minutě střelu z pozice mezi kruhy upravil Kindl svým druhým gólem na 3-1. Za 2,5 minuty se domácí vrátili do hry. Kluhufek ujel Talafovi a dlouhým blafákem do forehandu překonal Hufa. Vyrovnání přišlo v 52. minutě, kdy po Holcově střele z dorážky skoroval Půček a utkání tak dospělo do prodloužení. V něm se nejdříve Vsetín ubránil při Říhově trestu. Potom šel pikat po vyhození puku do hlediště Zlínský Martin Novotný a po 15 sekundách využil přesilovku střelou z pravého kruhu Klhůfek. První finálové utkání tak zvládl lépe Vsetín. Druhý finálový zápas vyhrál Zlín, který porazil VHK v poměru 2-1.
Série se za stavu 1-1 stěhuje na stadion Luďka Čajky. Semifinále play-off Ligy juniorů odehrál hokejový oddíl Vsetína proti Přerovu. Série se za stavu 1-1 přestěhovala na Lapač. Ve třetím semifinalovém boji vedli domácí 3-2 po dvou třetinách. V 57. minutě zvýšil vedení domácích Irge, který ideálně zpracoval Janíčkovu přihrávku. Za minutu už byli ovšem hosté zase na dostřel, když Miroslav Štíbr skóroval při hře bez golmana z předbrankového prostoru. Zubři zkusili závěrečné powerplay, které ale pomohlo domácím. Marek Malenovský poslal puk do středního pásma na Davida Henricha a ten trefil prázdnou přerovskou branku. VHK tak porazil Přerov 5-3 a chyběl mu jen krok k postupu do finále. Valaši však matchball nevyužili, protože čtvrtý duel prohráli 1-3 a v pátém rozhodujícím boji podlehli Přerovu 2-0. Finálová série první ligy se za stavu 1-1 přestěhovala na druhou stranu Sirákova. Ve Zlíně byl ve středu 5. dubna rozehrán třetí zápas. Ten zvládli lépe domácí. Ve druhé třetině se za Berany prosadil Sedláček se Zbořilem. V úvodu poslední třetiny navýšil Sedlák. Za Vsetín snížil o 10 minut později Jenáček, ale Zlín si v závěru vzal tříbrankový náskok zpět. Odkrytou branku Vsetína trefil Sadovikov a Zlín se po výhře 4-1 ujal vedení v sérii 2-1. Čtvrtý duel finále šance ligy hostil stadion Luďka Čajky ve čtvrtek 6. dubna. Vsetínu se tentokrát povedlo do zápasu vstoupit lépe, když se zásluhou Bergera ujal vedení. Vyrovnání se domácí dočkali v čase 21-21. Vsetínská obrana dala až příliš prostoru Pospíšilovi a ten upravil na 1-1. Hosté ve 24. minutě opět vedli. Na hození Říhy Huf pouze vyrazil a na dorážku byl připraven Číp. Ve 33. minutě se uvolnil Mrázek a přesnou střelou na blížší tyč srovnal skóre na 2-2. Ještě před koncem druhé třetiny pojistili Berani své vedení. Na vrchol levého kruhu dostal puk Pospíšil a ten přesnou ranou vymetl roh vsetínské branky. Vsetín v závěru hry zkusil powerplay, ale ve hře bez brankáře rozhodl o zisku zlínského matchballu Kratochvíl. Zlín porazil Vsetín 4-2. Významný regionální zaměstnavatel firma Austin Detonátor uzavřela na konci března tříletou partnerskou smlouvu se vsetínskými nohajbalisty. Smlouvu podepsali jednatel a globální ředitel společnosti pan Ota Grebeň a místopředseda nohajbalového klubu Vít Zgarba. Smlouva navazuje na dlouholetou úspěšnou spolupráci. Podporujeme ho už 20 let. Další je samozřejmě vsetínský hokej, ale tam jsme se nikdy nechtěli ani posunout do titulárního partnera. Takové ambice nemáme. Zaměřujeme se především na to, aby to mělo širokou základnu, aby to mělo dětskou základnu, aby to prostě to, co my rodiče řešíme každé odpoledne, co to naše dítě bude dělat, tak ten nohejbal je jeden z těch nejpříznivějších sportů. Pro nohejbalisty smlouva znamená finanční jistotu 900 tisíc korun každoročně po dobu 3 let. Zacílena je do všech aktivit klubu. Samozřejmě sport se financuje těžko, no a jsem rád, že Austin po 21 letech zase 3leté období s náma uzavřel, takže jsme absolutně nadšení, spokojení a budeme se mi snažit obděčit za to. Já si myslím, není docela fér říct sportu nebo říct nějakému klubu, říct lidem kolem toho klubu, budeme vás podporovat rok, příští rok uvidíme, co bude. Takže takto my to máme nastavené ze všemi sporty, které tady podporujeme, že ta podpora je dlouhodobá. Ve výčtu podporovaných sportovních klubů Austinem najdete také dětský cyklistický klub SK Editým, mladší a starší žáky FC Vsetín, dětský tenisté je Zbrojovka Vsetín, sledge hokejový tým tělesně postižených sportovců z Zlínského kraje a dívčí volejbalový klub VK Austin Vsetín. Kromě města Zlínského kraje a Národní sportovní agentury je Austin naším největším partnerem a díky němu se nám daří vlastně pracovat s tolika dětmi, které v klubu máme. Takže jsme rádi, že jsou tady i takové firmy, které se nezaměřují jenom na hokej, ale podporují ty menší sporty. V dívčím volejbalovém klubu je Austin také titulárním partnerem.
Mentálně to máme úplně stejně nastavené, ty pravidla jsou úplně stejné, podporujeme je dlouhodobě, budeme se tam držet, historicky to tady bylo zavedeno opravdu vsetínskými volejbalisty, kteří vedli tuto firmu a já nevidím důvod, proč by zrovna jsme měli přeskočit do jiného sportu, takže i vsetínský volejbal ženský podporujeme dlouhodobě a budeme. Sobota 1. dubna přinesla mimo jiné i fotbalový duel mezi Vsetínem a Holešovem. Do zápasu vstoupili o něco aktivněji domácí. Už ve 3. minutě zahrávali rohový kop, ze kterého však nic nevytěžili. Ve 22. minutě založil akci vsetínský obránce Mikuš. Ten uvolnil Surovce, který přihrál z Brankovi, pro kterého nebyl žádný problém úspěšně zakončit. V dalších minutách bylo k vidění mnoho šancí na obou stranách, ale ke gólu žádná nevedla. Valaši jsou po 16 kolech na 8. místě divizní tabulky. Házenkáři Vsetína o víkendu rozdrtili na domácí palubovce Dvůr Králové. 3 kola před koncem základní části si tak zajistili prvoligový titul. K jeho zisku mu stačilo získat 1 bod. Domácí byli v utkání favoritem a hned od úvodních vteřin svou roli plnili na výbornou. První půlku tak Vsetín vyhrál 21-10. Ve druhém dějství pokračovali domácí v útočné hře a užívali si vítěznou euforii. Valaši zvládli utkání vyhrát v poměru 48-21 a po skončení tak mohli naplno odstartovat mistrovské oslavy. Poslední 2 utkání základní části tak budou svěřenci Titkova brát jako přípravu na baráž. V té by měl Vsetín podle předpokladů nastoupit proti Hranicím. Ve hře je i turnajový způsob barážové soutěže.